vystoupili 3 ze 7 zastupitelů. Ministři zahraničí zemí Evropské unie dnes budou v Lucemburku jednat o migraci. Česko bude zastupovat Lubomír Zaorálek. Jednání se má zabývat mimo jiné také evropskou strategií pro oblast Sýrie a Iráku, včetně otázky boje s teroristickou organizací Islámský stát. Pokračují bitvy v úvodním kole playoff. Jagrova Florida padla na ledě New Yorku Islanders 3-4 v prodloužení. Petr Mrázek z Detroitu vychytal nulu a Red Wings porazili Tampu 2-0. Počasí. Dnes bude na Vysočině za...